Ale Kuba jest nejlepší, jako ten má jako super. Nepamatuju se, bejte, ty jsi Kuba. Cítím je moc. Tvá světlo mě schází. Dělej! Bavíš ti pane, jel ty kundo. No jsme koupili z těch balonků, vole, mě se motá šiška jako kráva, vole. Sluši se mnou. Já se z toho poseru, vole. No ten balonek vysál úplně, ty vole. Já jsem viděl, to bylo bomby. Ty seš, ty by... Kulta bomby, jo. Hele, ten by byl v Pinoky úplně v pohodě. To je voda živá. Nekuš pívej, vole! Tam máme ještě vzduchovat, jo? No. Ještě vyblastujeme vzduchovat, jo? Ještě vzduchovat, jsme je vyblastujeme. Hovno, tu ne! Ale... Vy se nejde hodně, pokud se schovaná, už se svojí zpívá. Tvoje voda živá. Kuš, pívej, kuva! No! Ty se vyklásil. 4 pětí, ten balonek. Kuku, co tam děláš? Kuku, na domolený, vole. Čím to je balonku, dovoláme si Tágora, vole. To jsi říkal. Vy byste potřebovali, aby ten frér s tím taxikem na náměstí ve Strašicích koupil 30 balonků. Ale platí na fakturu, vole. Poslední. No jasně. Kdo přijel?